ještě jsem zabudl na hejtery. Bratři hejteři, kteří budou hejtovat můj projekt, chci, neplať to, anti-stickers, anti-radar stickers. Brácho, tohleto je ta nálepka, která ti přijde domů poštou v té zelené nádherné obálce. Zelená obálka značí to, aby si přestal platit ty drahé pokuty. Takhle, kamaráde, vidíš to, není to žádný podfuk, bratře. Takhle si to nalepím na čelo teď, jo. Jednu, tu jedničku, mám nalepenou tamhle na přední SPZ. A teď to čekuj, brácho, teď to čekuj. Teď čekuj, začíná to holoket. Já otoč to, pojď. Mám kámoše, který to právě teď, který nás právě teď vyfotí a bude za ním, co bude za někam. Pojď, to bylo plynulý. A my zase sednu takhle, nás vyfotí. Ať. Kámo, jak to vypadá? Jsme na... Ola, la, la, la. Vidíš to, brácho? Úplně nevěřitelný. Yes. Takže, kamarádi, prostě anti-radar stickers je to jediný, co vás ochrání před pokutama. Žádný pojištění pokut nefunguje. Nefunguje ani právní ochrana, protože tomu právníkovi jenom platíš, solíš ho prostě a on ti píše jenom výmluvné dopisy. Ne, teď se nemůže dostavit, anebo ne, odložíme to tam a odložíme a potom nadejde soudní den, kdy ti ty papíry stejně seberou. Ale když budeš mít dis takovouhle malinkatou nálepičku, tady six, tak nebudeš muset, brácho, platit za žádný pokuty. Pro všechny hejtery není to žádná blbost. Když tě s tím potkaj a náhodou by přišli na to, bráško, že je to na tý značce máš, tak ty uděláš jednu úplně absolutně jednoduchou věc. Teď tě kůčo, takhle vystoupí. Tady policajt na tebe. Pane, co to máte na ty přední SPZ-ce? A ty, tady takhle v autě. Já tam něco mám, opravdu, no tak to jsem netušil, to jsem nevěděl, tak to asi soused, víš, si udělal vrdel, no, tak to je varianta číslo jedna. Varianta číslo dvě, když ten policajt bude ještě víc nepřístupný, tak řekneš, pane policajt, tak to já nechápu, jak to mi to tam dostalo, ale co mám dělat pro to, abych mohl odjet? A on ti řekne, no to musíte sundat, nebo vás otáhnem, a ty řekneš, tak jo, tak já to jdu sundat. Takhle vystavíš z auta, jo, bráčko. Přesně takhle, jako to dělám já úplně stejně. Takhle se zakašeš, aby ti nebyla zima. Takhle přijde k tý SPZ přední. No a teď se chvilinku jenom takhle nechtíček, jo. Ty takhle loupneš a uděláš. Tak sorry. To byl jenom vtip, taková hra. No tak přilepíš si to takhle zpátky na tu... Aby si to mohl použít teda na podruhé, nebo zavoláš a objednáš další, nevím. No a řekneš, děkujeme, pán policajt, děkujeme, majte se pěkně, čau. A pozdravuju mamku, aj babku tvoju. Nastoupíš takhle a řekneš, je to dobrý, splňuju všechny podmínky provozu. Ano, splňujete, super, tak já jedu, děkujem. Ať se vám daří, pozdravujte všetky mamky policajtou, naschle. A všetky kameramany v hře.